Tak a teď je před námi další lidová píseň. Podotknu, že ji zpíváme dnes poprvé. A nebudu to tajit, je to píseň Prší, prší. A my jsme ji zkoušeli, a tak když jsme ji naskoušeli, tak jsme to jako zaspívali dohromady a zjistili jsme, že to má 20 vteřin. Tak jsme se rozhodli, že teda nebudeme šetřit a že ještě něco jako přidáme na vrch. A to už vám ukážeme. Postavte je, kam chcete, já se držím, děvčete.